Ahoj, ahoj, tady je Žoldačka V, obyvatelka Night City a já vás opět zdravím z dalšího videa ze světa Cyberpunk 2077. Ty z vás, co jste si mysleli, že už o mě neuslyšíte, že už mě nikdy na YouTube neuslyšíte, tak jste se spletli. Jsem zde, jsem tady, pořád vše sleduju, všude jsem, od všeho mám klíče, až jsem ve střehu. Takže konec řečí, pojďme se podívat, co máme tady. Tady vy vidíte, vyšla z bytu, flaga se tady teďka na chodbě, tady viděli, tady nějací policisté, tam někoho zaklekli, někomu chodí po hlavě, i když to tady v záběru samozřejmě nebylo, ale takhle to dneska chodí, takhle to je správné a tak to má být. Prostě policie musí zásadně dneska lidem šlapat po hlavě. No tady máte další dva poldy, tak pojďme si vyslechnout ty jejich řeči, nebo o co tady jde. Cut the bullshit, just open up. We came here as colleagues, nothing else. Haven't heard from you in a while. We're worried. Noted. Now leave me alone. Congrats, Mendez. Way to be a prick. Oh, what? So I'm the bad guy? I'm not the one who's holed up playing the attention whore. He lost a friend. Can you blame him? He's not the first or the last. It's called life. What's going on? I live right upstairs. So keep on living and stop minding other people's biz. Mendez, hold on. It's his neighbor. Is there anything I can do? Maybe. You know Barry at all? More or less. Struck up a convo once or twice. He's a friend from the precinct. Left the force not long ago. He broke down after his best friend died. We're worried he'll do something stupid. Relax, Petrova. Barry's got nerves of steel. He's just a spiteful old bastard. Mendez! Could you check on him when he's chilled down? Sure, why not? Not like we're miles apart. Thanks. Just be patient. Cops falling in rough times can be touchy. I'll see what I can do. Teď jste mohli vidět klasický policejní model. Hodný a zlý polda. Mendez, to byl ten velký, to byl ten klasický zlý a Petrová, to byla ten hodný polda. Ta vidíte, jak byla pěkně vlídná, vstřícná, než to Mendez, ten byl ten klasický type, který by se nejraději prošel po hlavě, umlátil ji k smrti, nasadil ji klepeta, šoupli někde do celý předběžného zadržení. I když to by asi narazil, protože ví, tady není žádné ořezávatko, i když tak vypadá, tak s Mendezem by si poradil velice jednoduše. No co máme tady? Tady máme posilovnu mistra Freda, vidíte tam toho borce na té lavičce, ten jak tam dělá ty bench pressy. No, tak ten tam má pěkně naloží, no, ten tam má pěkně naloží, no, těžko říct, kolik tam má, 300 kilo, 300 kilo možná i víc, ten jede, no, ten je vidět, že je nabušený. Tady ten typek, ten, co tady pije to pivko, ten má zase nějaké potíže zdravotního typu, no, tady ten buší, ten jede na ten biceps, no, tak jako, no a tady ten typek s tou činkou, ten jede ty bicáky, ten tam má nabucháno, ten tam má tak 160-170 kilo, no, jako jo, je to vidět, že tady v tom cyberpunku jsou ti borci za pomocí těch implantátů neobyčejně nabušení a neobyčejně silní. To ve skutečné posilovně jen tak neuvidíte, to jen tak neuvidíte, jo. To by tam musel cvičit nějaký
nevím kdo, a nedělat nic jiného, než od rána do večera do sebe zobat bobule a steroidy a nevím co všechno. No, tady ti kluci pěkně tady stínujou, spárujou, no, to je jako dobrý, no, ty háky, ten levý hák slušný, no, jo, jo, dobrý, dobrý. Hoši, ale kdybyste si to dali se mnou, nebo spíš zví, tak nemáte šanci. Tam byste umřeli velice rychle. About those fights you mentioned. V, if you don't have a titanium skull lining, you're gonna have memory problems in no time. Fights happen in different parts of the city. You choose where you want to go, put down your eddies, and start swinging. You win, you take home the pop. Manage to drop every last one of them, you get a chance to fight in the grand finale. That all clear? Crystal. I believe in you, V. Time to show this city what you're made of. Try out our freshly developed new tastes and let your tongue be amazed. All foods. So did you get that loan at the end? No, said my rating was too low. Enjoying. How come? How the hell should I know? If their system says it's too low, it's too low. No, tady to vidíte, ty holky to nemají jednoduché, jo. Jedna z nich chtěla půjčku, nedostala nic, sami jste to tam mohli slyšet. Má nízký rating, ale co se dá dělat, no, tak to už je jak v reálu, to je jak v reálu. Dneska, když nakračíte do banky, tak vám nedají půjčku, dají vám takhle dá přes hubu a když si tam uložíte peníze, tak vám dají krásný úrok 0,00 hovno. A když náhodou to budete mít na spořícím účtu, tak to vám dají teďka od nových snižování sazeb podle nového, teď vám dají krásných 0,1, jo, na spořícím účtu. Takže paráda, je to už skoro jak tady, no, co se mění? Nemění se nic, vždycky jde o prachy, vždycky jde o biznis. A samozřejmě ani v cyberpunku, ani v reálném světě vám zdarma nedá nikdo nic. Maximálně vám se projde po hlavě a zakope vás někde hluboce do hlíny. Holt has also announced plans to run for mayor in the upcoming election. Today, we all mourn the untimely loss of our mayor and dear friend, Lucius Rhyme. But when we've dried our tears, we must look to the future. To the future. Co je tady, hoši? Co je? Nějaké potíže s motorem? Ukaž, podívám se na to. Co tam máte? Praskla hadice od chladiče, no jasně, tak to je pohoda. To bych vám dala dokupy, ale bohužel nemám s sebou žádné nářadí, no. Ukaž, máš něco v kufru? Ukaž, máš tam něco? No samozřejmě nejde to otevřít, že jo, no, tak nic, no. Hoši, kdybyste měli aspoň nářadí, tak bych vám ta dala dokupy, ale takhle se na vás můžu leda tak vysrat. No, nic, my jdeme k Wakako
Vlastně nejdeme k Vakakonge, kam my jdeme? K Takemurovi, jo, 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 my jdeme teďka do Bystra, k Tomovi, setkat se s naším kámošem Takemurou, který nás v minulém videu, nebo vlastně v předminulém už to bylo, nebo v minulém, nevím, prostě nás zachránil na té skládce. Původně nás chtěl střelit do hlavy, jo, ale potom si to rozmyslel z nějakých záhadných důvodů, no a nakonec nás zavezl k Víkovi, k našemu rozparovači, který nás dal skvěle dokupy. No, skvěle to nebylo, zůstal nám v hlavě Johnny Silverhand, ale co už, tak už to chodí, vždycky je to něco za něco, no, tak nebyt Johnnyho, nebo nebyt toho čipu, tak naše žoldačka už je po smrti, takže díky čipu žijeme dál a můžeme jít na cestu své pomsty a můžeme se konečně tady se všema pustit do křížku. Pojď kámo ven, nebudu tady chodit pěšky, máš pěkné auto, tady to auto, to miluju, v tom se mi dobře jezdí, ke všemu je to kabrač, takže kdo by tomu odolal. Modrá barva, paráda, paráda. Takže jedeme za naším milým Japoncem, no. Tak budeme se snažit tam dojet úplně na pohodu, samozřejmě, jo, pěkně, jezdím podle předpisů zásadně, vidíte to sami, jo, prostě úplně klídek, jo, žádný spěch, všechno v normálu, červená stojím, jo, nevím, vůbec nechápu, proč tady po mně jdou, jako jo, co jsem vůbec, já vůbec nevím, o co vám jde, hoši, já jsem úplně, a ještě po mně střílí, no, tak ten je skvělý, ten Polda, fakt, jako, tady vás zastřelí vůli tomu, že jedete na červenou, tak to je paráda, ale vidíte to sami, žoldačka ví, nestrácí rozvahu, nestrácí klid, takže úplná pohodička, policajti po ní střílí a ona je, vidíte to sami, je to prostě žoldačka, jo, tam má nervy zocelý a to je úplně někde jinde než zbytek Night City. Policajti jsou fakt neoblomní, neoblomní, jako jo, tady ty policejní hlídky. Říkám, člověk tady se chová slušně, jo, jezdí úplně v pohodě, jo, vidíte to sami, Poldové mi pořád staví, mám sice jednu hvězdičku, a tak co se dá dělat, tak viděli jste to sami, naše žoldačka v podstatě nic neudělala, jo, tam normálně jenom si půjčila auto, jo, ten typek, co tam stál na té křižovatce, viděli jste sami, nám to dal celkem dobrovolně, ani se nebránil, nic, pohoda, jako jo, prostě jsme ho slušně požádali, ať nám půjčí vůz, on nám ho půjčil, tak já nevím, o co těm policajtům jde sakra, jo, to je úplně tady běžná praxe, tak jako musíme něčím jezdit, nebudeme tady přece chodit na takové vzdálenosti pěšky, že jo. To dá rozum, takže já říkám, nevím, co tady všichni mají, tak jako normálně si půjčím auto, normálně jedu a policajti po mě jdou. To není normální, prostě to není normální, to se vám může stát jině tady, jako.
Oni si fakt nedají říct, oni si nedají říct. Člověk to tady nechce celé rozmlátit, jako fakt, jako člověk by tady to chtěl jezdit a žít tady ten svůj příběh úplně na pohodu, ale co pak to jde? Co pak to jde? In the area, order has been restored. All units instructed to return to patrol. Yes. A k tomu říkám poctivě odvedená pracička. Víte to sami, auto jsme trošku popravili, já tomu říkám takový lehký městský tuning, no ale nic, musíme si vzít nový vůz, protože tam už jsou nějaké problémy s chladičem, viděli jste sami během té jízdy, že se mi kouřilo spod kapoty, to nevěstí nic dobrého, takže radši si vezmeme pěkný čerstvý nový vůz a jedeme samozřejmě na tu schůzku konečně, jo, tady se pěkně otočíme stylově a jedeme tam, ať už jsme tam, nebo Goro Takemura se z toho posere, když tam na nás bude chvíli čekat, no, tak bývalý ninja z Arasaki a teďka musí čekat na nás, na drobného malého zlodějíčka Night City, jo, jak to prostě to říkám, nesmíme, musíme rychle, nebo nám uteče, jo. Čau hoši, tak co, kde je ten můj Japončík? Jo, tady je Tom, no, Tom je za barem, za pultem. No, nemáš tady moc Tome plno, je tady to, je to tady jakési slabší, je čas oběda. Jo, tak jako říkám, jo, tady je. To je co tady za kočku, ukáž? To bude nejspíš nějaká loutka z Jigu, no. Bych to tipnul, že to je, ta tady asi dospává po večerní šichtě. Pěkný, no, nic, Goro, no, tak ty jsi tady, jo, tak jo, tak já si tady sednu, dáme kafe, pokecáme, no. You do not look so bad. Then, in the car, I doubted you would survive. Why'd you help me, anyway? I needed you to leave. That hasn't changed. This is about the biochip? That why I'm here? I hear it's damaged beyond repair. Any attempt to extract it would be disastrous. Fatal for you. Vic likes to talk, I guess. Not many could do what he did. You should be thankful. What's it you actually want from me?
To begin, you must tell me where to find Evelyn Parker. Evelyn, what's she to you? She and Yorinobu Arasaka had intimate relations. She knows how to get to him. Been thinking I ought to have a word with her myself. She promised to help me get rid of the chip. I would not count on that. She's likely gone, very far away. Why you figure she skipped town? I tried to locate her, but had no success. I suspect she covered her tracks. You said Parker could help you remove the relic. Does she work for a corporation? V? Don't think so, no. Can you expand? Don't matter how much perfume a corpo sprays on mornings, by lunch that's replaced by the stench of skullduggery. Only thing I caught from Evelyn was determination. And I too stink of skullduggery? Nope. You're starting to stink. Period. Is that all? Really should be going. Wait. Yorinobu Arasaka must answer for this crime of patricide. Looking for justice? In Night City? I seek revenge. Much more feasible here. I have allies prepared to bring Yorinobu to his knees. The only thing I need is proof. And you think they'll trust the word of a merc? I have nothing better now. Also, I know no one here. And I am a fugitive. I am hunted. What if I say no? Then I will tell you what rewards await if you help me. So what, we stroll into Arasaka HQ and announce that Yorinobu's a kin killer? That he murdered Saburo? We'll get the hearing before reasonable people, in a neutral location. Certain procedures will be used to establish the truth. A lie detector? Forget it. In that case, another option. You are dying. You do not know how to save yourself. A chip, the relic, is a culprit. Technology made by Arasaka. Technology they alone know. This corporation can save you as easily as it can make you disappear. It is merely about getting the right people on your side. Politics. Exactly what kind of people are we talking about? People who hold Arasaka dear, are its heart. People interested in the corporation's stable growth. You mean people like Anders Hellman? You know this name? How? Prepped for the heist thoroughly. Relic is Hellman's design, his creation. Untrue. He's a pawn. I was thinking of one much more powerful. Besides, Anders Hellman escaped to Arasaka. Betrayed it. Hanako-sama, o wai dekite kouei desu. Kochira koso. Now, Hanako-sama, I would first like to ask you... Fucking Sokka scums everywhere. Hey, I was listening to that. Shut up. Nobody except you wants to watch that shit about that corpo cunt. What did you say? You heard me. Let it go, Takamura. At least one of you's got some fucking sense. Hmm.
last thing we want to do is draw attention. I'm sorry. A stupid reflex. Thanks for the offer. Need to think about it. Get back to you. I need time to plan, organize. You stand to gain much if you help me. All I ask is that you do not leave the city. Leave? Why would I leave? Need help. Best chance I'll find the right person here. Someone other than Arasaka specialist? There's no one. No alternative. Actually, we just talked about some. Anders Hellman. He invented the relic. If I want to get rid of it, he's my man. And if that means picking another fight with Arasaka, so be it. Hellman defected from the company. I myself spent many days looking for him. He... what's the expression? Dropped off the face of the earth. Defected? Where to? Some other corp poach him? As far as I can tell, he acted alone. A meticulous man. He planned it. Covered his tracks very well. Any idea where he took off to? None. Why are you looking for Hellman? He was the one to alert Saburo-san to Yorinobu's schemes. He knew both of them well and could be an important witness. Corporal rats squeal when hanging by their tails. For several days, I collected the information. All leads point to one place. The club called the Afterlife. I was quickly dismissed by the Queen of Fixers there. Rogue. Mean to say you worked for Saburo, yet got no idea how to talk to the High and Mighty. She wished to have nothing to do with the man accused of murdering Saburo Arasaka. Rogue's well informed. Gets wind of most things that happen in the city. Might be worth asking her about Hellman. I wish you luck. The woman is choosy, expensive, and rude. With a bit of luck, I'll track down Evelyn. If she could not help you before, she will not manage to now. Honor among thieves. Ever heard of it? Yes. I thought it ironic. Thieves have none. There's just honor, I believe. Yorinobu Arasaka degree? I'm sure. The Parker woman will not help you. Why are you? I would think about a plan B. I cannot stay here any longer. Do what you want. Look for Parker, Hellman, whoever. I must see some friends. Call in some favors. When my people in Arasaka are ready to listen, I will call you. Till then, I guess. If by some miracle you find Hellman, please notify me. He and I have unfinished business. Zapper dumples and filth. In some ways, Night City never changes. Arasaka's still a despotic machine, and the world's on a collision course with chaos. But hey, at least Rogue's still alive. You know, you've got some nerve. First you're out to kill me, now you want to be my pal, make like nothing happened? You know you don't gotta speak out loud to talk to me. What do you want? And I've processed some shit, changed my mind. Don't want you dead anymore. Go fuck yourself, dickwipe. Hey, wasn't easy for me either. You woke up in a landfill, I woke up in your head. Wrestling with your thoughts, memories. Think we're even. And I've taken a step back. Looked at things. Think we might be able to help each other. We could start with Rogue. Her and I go back to the Stone Age.
You are the ghost of Christmas past, asshole. Any friends you've had are either dead or so old their memory's gone. Johnny Silverhand died a legend. Nobody forgets that. So you fucking know Rogue. What would I say to her? I got a talking brain tumor, claims it's her old friend Johnny? Trust me, Rogue's heard dumber shit than that. Way back when you weren't even an itch in your daddy's ballsack. Don't need convincing. Seen your memories. Gross. Rogue will dance to any tune I play, or just get us to the afterlife. There is no us. Tak jsme si pokecali s Takemurou a taky Johnny. O čem byla řeč, to jste si sami mohli pěkně poslechnout. No, každopádně dozvěděli jsme se spoustu zajímavých věcí, ale nejsme zase až tak moc o nic chytřejší. Každopádně víme, že hotovkový knedle a sajrajt, který se tady dneska servíruje, je pořád stejný jak před 50 lety. V tom Johnny samozřejmě má pravdu, jo, i když tady to vypadá skvěle, jo, ale bohužel to vypadá skvěle jenom na oko. Jinak je to v podstatě polystyren a nějaké hotovky, no, tak jako prostě nic pro fajnšmekry, takže radši nic tady objevovat nebudeme a půjdeme dál. Co máme tady? Tady máme nic moc, jako, no, tak tady je takový odpadky, tam je to ideální pelíšek pro nějakého bezdomovce místního, ale žádný tam teďka nebyl, jak jste mohli sami vidět. No nic, tak kam teď? Teďka půjdeme pro další Japonku, paní Wakako, neboli Wako Okada. Jdeme si tam vyzvednout odměnu, kterou nám ještě dluží z dob, vlastně snad z toho prvního nebo druhého videa, kdy jsme tam zachraňovali, kdy jsme tam pobíjeli ty mršouny a zachránili jsme tu ženu z toho ledu, z té vany plné ledu, jak to tam Jackie správně zmínil, sami led sekáčky a tak dále a tak dále. Takže jedeme si pro prašule, edáči jsou potřeba, nemáme jich mnoho, musíme se posouvat někam dál a samozřejmě pokud tady v tom městě chceme něco zbušit, tak bez peněz to fakt nejde, bez peněz to nejde. Wakako Okada, the Lady of Westbrook Estate. When you find a moment, come see me. We must settle our accounts for Sandra Dorset. You did quite well. You and that friend of yours. Jo, jasně, Wako, už jedu, už jsem na cestě, tak nesmíš na mě tolik spěchat, je čas oběda, co si myslíš, že než se k tobě dostanu, že to je tak jednoduché, sice teďka je to v pohodě, město není ve špičce, máme ulice pěkně čisté, průjezdné, ale i tak, jako musím jet daleko a nechci zase, aby se na mě navěsili poldové, takže pěkně podle předpisu, dodržování 50, červená a tak dále, no, tak Tady je co, co tady se děje, jsou nějaké selfiečka, holky, co tady blbnete, no nic, tak na to se jdeme podívat, co se tady děje, to nemůžeme nechat jenom tak, jako jo, tady děvčata, si něco jim nedává smysl, těžko říct, co, možná my, jo, tak sice nejsme ještě taková celebrita tady ve městě, aby se s náma všichni chtěli fotit, ale kdo ví, no, tak možná tady je někde nějaká celebrita na druhé straně silnice, no. Tak každopádně jdeme se na to podívat a jdeme zjistit, o co tam jde. Thank you.
No, tak jak je vidět, celebrit je tady dost. Takže my se s nima fotit každopádně nebudeme, my to budeme řešit. No, zahájila bych takovou, řekněme, olověnou léčbu. Budeme je léčit pokud možno několika gramy olova, pěkně do lebky, to je úplně ideální léčba tady ve městě, takže vidíte sami, tady si moje postavička na to vzala pistoli s tlumičem. No, zkusíme tady, no, ale nebude to tak jednoduché, protože ten náš level je dost nízký, takže to každopádně neklapne, no, co jsem říkal, do hlavičky, ale nic, jo, pohodička, takže my musíme přejít k taktickému boji, protože ti by nás tady rozstřílili na hadry, protože my nemáme ještě správné zbraně, nebo správné zbraně, nemáme tu správnou sílu, takže musíme pěkně taktizovat, takže tak jak v reálu, jo, žádné zběsilé přestřelky, pěkně se tady schováme, tady se zakempujeme a budeme čekat, co přijde a co se udá. Makasete! Show yourself! I'm gonna go!
Tak, všichni jsou vyléčení, mají to za sebou, bylo to celkem na pohodičku. Ta inteligence těch AIček, nebo těch NPCček je samozřejmě tady v tom daleko lepší, než to bylo kdysi, jo, tady vlastně v tom velkém updateu, co vlastně přišel s tím DLCčkem, tak vlastně došlo k nějakému posunu, že vlastně ti vaši nepřátelé mají trošku větší inteligenci, a jak sami vidíte, není to nic moc. Jako víc pobíhají, víc se skrývají za ty překážky, ale jako že by si třeba vás pokusili nějak oběhnout, nebo vás nějak obklíčit, nebo něco takového, nebo navazit z více stran. Někdy to samozřejmě je, ale tady u této partičky, u těch tygřích spárů, ti jsou takový trošku vypatlaní, takže tady to moc nefunguje. No nic, já si to tady pěkně vylutuju si to tady a půjdeme dál, no. Půjdeme dál za paní Wakako, protože ta nás samozřejmě očekává, ale to tady nemůžeme nechat tyhle poklady, protože to jsou všechno edáče. A edáče, to je tady základ.
Ten kousek jsme mohli jít klidně pěšky, ale to by nebyl ten správný styl, jo. Musíte mít styl tady, prostě tady nemůžete chodit, tak můžete chodit pěšky samozřejmě, ale tady je cyberpunk, jo, takže prostě přijedete na takové ikonické místo, jako je Jig Jig Street, prostě přijít tady pěšky, jo, tak to je prostě to je totální společenské fopa, jo. Tady musíte prostě být stylový, prostě jak se říká, cestuj klasikou, jo, takže prostě nemůžete chodit pěšky, to tady nejde, jo. Takže kam teď jdeme, teď se tady trošku podíváme, jo, co se tady děje, jak, co se tady změnilo od naší poslední návštěvy, která už je hodně dávno. No tak dáme si tady nějaký dlabaneček, jo, pěkně nějaký sci-ride z polystyrenu, co se dá dělat, no tak každý potřebuje něco jíst, že jo. Don't be ridiculous. What you got to eat? See for yourself. Sharp and snazzy, Josh. I'll best believe it. Gotta represent, right? No, but for real. Why are you always so dressed up? You can wipe the one. Tell her I'm headed to the office every morning. You're coming here 6 months, and she don't suspect a thing. Tihle typci vypadají, že tady sedí den a noc. Ta znuděná paní nebo slečna na recepci nebo nějaká sekretářka tady vako, no. Okako, long time no see. So what brings you here? Willing to bet nobody knows Westbrook like you do. My husband's knew Westbrook, yes. Each of them. Very high in the tiger claws. Ruled Japantown. What did they do? They did what made the best eddies. Gave them the most pull, sold sex and black market tech. Can't help asking. How many of those husbands did you have? 5. All went before their time. Terrible family tragedy. Not afraid that tragedy will strike you? Have to live somehow. For my 9 sons. Have some outstanding biz to settle. Remember Sandra Dorset? I don't forget such things, V. Here is your reward. It comes with a fairly ample bonus. Go see a Ripper Doc. They'll weave you a dermal imprint that will enable smart gun compatibility. A tiger class. Fajn, tak jsme si pokecali. Takže dámy a pánové, já myslím, že z tohoto videa to bude vše. Viděli jste toho víc než dost, takže mějte se jak chcete. Všem bych chtěl ještě poděkovat za to, že se na mě dívají i těm, co se nedívají. Takže ještě jednou, mějte se jak chcete. Čau a příště zase někdy.